Že třídit je ekologické, všichni víme, ale málo kdo ví, že to má pro město i finanční plus. Obce a města jsou hlavními partnery při zajišťování zpětného odběru a využití odpadů z obalů. Obec či město, které provozuje tříděný sběr, se může smluvně zapojit do systému EcoCom. Na základě této smlouvy pak získá nárok na odměnu, která je závislá na množství vytříděných odpadů. Finance takto získané pomohou městu snížit náklady spojené s provozem komunálních odpadů. Třídíte odpad? Ano, třídíme odpad. A myslíte si, že jste dostatečně poučená, kam co vytřídit? Myslím si, že ano, a myslím si, že tady v Žitlochovicích je dostatečně míst na to, aby jsme měli možnost třídit odpad. A víte, co se děje s odpadem, když se sveze tady z těch kontejnerů? No doufám, že se třídí dál, že se to zase nesveze na to stejné místo. Už jsem se několikrát setkal s názory občanů, že třídění vlastně, když jim to doporučujeme, nemá význam. Že stejně se setkali s tím, že jednotlivé komodity odpadů byly vysypány do jednoho auta a tím pádem opět smíchány, takže to třídění se nevyplatí. Jestli se to skutečně tak stalo, tak to musela udělat minulá svozová firma, která před několika lety zajišťovala likvidaci odpadů v Žitlochovicích, a současná KTS Ekologie se obracím na vedení s těmito dotazy a říkají, že skutečně v tom systému jejich třídění to není možné. Vy jste dneska právě naložili 3-4 kontejnery z plasty. Může se stát, že se smíchá například papír z plasty dohromady? Neexistuje, ne. O místních podmínkách systému sběru tříděného odpadu vždy rozhoduje obec. Proto se všude třídí jiným způsobem. Já vás tady zastavím, vidím, vy jste přišel, přinesl jste nám nějaký odpad a máme tady pana Pospíšela z firmy, která zřizuje svoz, a my se s ním poradíme, jestli správně třídíme ten odpad. Tak co tam máme? Máme tady nějaký plasty, PET lahve, různé obaly od nápojové kartony. Jo, a ještě tu máme batoh teda, starý školní, ten potřebujeme taky vyhodit. Nějaký tenisky a nějaké, vidíte, plechovky od piva, lahve. Tak musíme se poradit, kam s tím. Pokud se chcete poradit, kam s tím, tak nejlepší je, vždy na každém kontejneru jsou samolepky, na kterých je přímo napsáno, co se má s tím odpadem dělat a jak se má spotřebovávat. To znamená, že třeba tato PET flaška by se měla nejdříve samozřejmě zmáčknout, aby v kontejneru bylo více místa a zbytečně se nenabíral objem. To znamená, že ideální je zmáčknout PET flašku a potom může jít do nápojového, do kontejneru. To znamená, že veškeré PET flašky jsou nejlepší sešlápnout. Dobře, máme tady teda další odpad, s petkama si poradíme, a ten baťoch, co s ním? Baťoch bohužel nepatří do kontejneru na plasty, ale je ideální ho zanést na sběrné středisko, na odpadní dvůr, kde se o to postará obsluha odpadního dvora. Potom tady máme třeba kalíšek od jogurtu, nebo tady zakresená smetany. Vždycky je nejlepší ty kalíšky před vhozením opláchnout. Neměly by se tam hazovat kalíšky, které jsou špinavé. To stejné platí o různých plastových kontejnerech, třeba od mycích prostředků. Měly by být vymité, než se tam hodí. A z jakého důvodu vymývat? Je to především kvůli čistotě potom v té recyklaci. Že potom je ten recyklát je čistější. Dobře, tak my necháme pána, aby vytřídil si odpad, zkontrolujeme, jestli to dělá dobře. Zamysleme se při třídění i nad tím, že sešlapování plastových lahví výrazně ušetří místo v kontejneru. Vždyť sešlápnutých lahví se vejde do kontejneru 3x více a výrazně se tak zlevní celý sběr. Toto jsou nápojové kartony a ty se vhazují buď do černého kontejnera s oranžovým víkem, který je tady, po případě do kontejneru, který mají označení nápojový karton. To znamená, v obcí, kde se nesváží nápojové kartony, je to buď s kontejnerem, buď s papírem nebo s plastem. Je to vždy označeno další nálepkou, že se tam mohou vhazovat nápojové kartony. Je to jakoby rozšíření separace, je to vlastně to, že ta obec dělá něco navíc pro občany. Je to vlastně takový privilegium pro ty občany, že můžou třídit ještě víc. Jsou společnosti, které za zpětný odběr právě separovaných složek dávají bonusy do rozpočtu obcí. A čím více kontejnerů a čím větší procento třídění separovaného odpadu, tím větší bonusy jsou pro obce. To znamená, víc peněz dostane obce za čtvrtletní hlášení, popřípadě za roční hlášení.
Na sběr plastu má město vyčleněno a umístěno 35 nádob v takzvaných hnízdech, za které ročně zaplatí, a to pouze za samotný svoz, 190 tisíc korun. Od společnosti Ecocom, která zpracovává tříděný odpad, dostane pokladna města Židlochovice jen za třídění plastu, který se recykluje a využije dál, asi 170 tisíc korun ročně. Důležitá informace je ta, že kdyby byl tento plast obsažen ve směsném odpadu, zaplatili bychom jen za jeho likvidaci, a to pouze bez odvozu, navíc celých 55 tisíc korun. Uděláme takový pokus, kdy vyzkoušíme a vlastně budeme sledovat cestu jedné petlahve od nás, od likvidace v Židlochovicích, od sběrné nádoby až po její vytřídění a likvidaci. Po roztřídění se už jednotlivé materiály nikdy nemíchají dohromady. V dnešní době, kdy se za každou uloženou tunu odpadů na skládkách platí, nemá nikdo zájem sesypávat je dohromady. Občas se bohužel najdou tací, kteří jsou schopni celý vytříděný odpad znehodnotit nežádoucími příměsemi, takový odpad pak míří na skládku nebo do spalovny. Odpad jede po dotřiďovací lince, kde se plasty zbaví všech nežádoucích příměsí a vzniká obchodovatelná druhotná surovina, použitelná k dalšímu zpracování. Podívejme se nyní na cestu naší červeně nastříkané plastové lahve, která jede po dotřiďovací lince. Zde se třídí plastové lahve zvlášť také podle barvy, modré, bílé, zelené, dále nápojové kartony, klímky a sáčky. Vše putuje na tříděnou hromadu a poté k lisu, kde vzniknou balíky tzv. Jednobarevné druhotné suroviny k dalšímu zpracování. Lahev, kterou jsme v Židlochovicích natřeli barevně, abychom monitorovali cestu ze separovaného kontejneru do třídírny, byla bohužel pracovníkem dotřiďovací linky ponechána na pásu, který míří s vytříděným odpadem do spalovny. Stalo se tak proto, že byla znehodnocena barvou a do tříděného odpadu tak již nepatří. V jiném případě by se dostala do barevně vytříděného, slisovaného a svázaného balíku, který je určen jako vstupní druhotná surovina pro následnou materiálovou recyklaci.